4 roky Veselá muzika vystupuje hlavně na dětských krových plesech, koncertech, ale pozor, loni dokonce zahráli i svoje první hody. Době, které padlo, je to co? Dobře. A poprvé odehráli v Ratiškovicích dětský krojový ples. Veliký krojový ples. Čím byl tak veliký? Bylo to veliké. Takže žezlo ratiškovské muziky už pomyslně drží táto mladá partia. Mějí kapelník Ježka Nová značí. Toč. Ještě nepleskajte, všechno budete pleskat. Oslavil právě tento týdnu 30. narozeniny. Takže já doufám, že něco poruší. A nesmíme zapomnět taky na jeho dědu, zakladatele veselé muziky, který by se květnu dožil 91 roku. Já se teda musím přiznat, že dědu Ješkrováka jsem taky znal, že je ta moja. Švagrová, ne moja, moja a švagrová. Ne, ne, děkla. Taky hrávali s veselou muziku, takže jsem pana Nováka znal osobně, že nikdy mě neřekl jinak, jak Miločáku. Nevím proč. Ale no, a myslím si, že by někdo mal zapomínat na dědu, ne? Co je škoda, co ještě, ne? Vina, když tady on neumí mluvit. No, nebo ne, že neumí, může vůbec, může jim mluvit. No, říká, že ještě to dá. Tak, pojď nám něco po cigání, pojď. Na nějakou vzpomínečku veselou, nebo já nevím, za ty roky jste museli zažít něco veselého, to? Natáhni si karty. Zaplať hru. Tu kornu už neuděláme, tu nedopneš, to už nechtaš. Je to jak podělečná podprslenka, ano. Roste se mnou 13 roku. Hobby. No, ale také dlouho držela. Prsa máš jak světla od trambusu. Ani ne tak veliké jak špinavé, ale no, takže nějaká ta vzpomínka, vzpomínek je moc, ale mám jednu takovou jako nejmilejší. Počkej, co se myslí? No, tak. Psal se rok 2009 a my jsme se vraceli z Francie, no a jelikož řidič autobusu jako už nemohl, protože ono je to určitě náročné povolání, i když se vozí normální lidi, ne, tak ještě muzikanti, že když se museli vozit. No tak po cestě tady v Česku na dálnici usnul. Tak co, tak jsme byli jako do škárpy, že? Ne, že by to bylo tolik horší, jak tady jednička, ta škárpa, to zase ne, ale házalo to s náma jako. Házalo to tam ty křáky, jsme projížděli, ty talebed a toto. Teď všechny ty horní přihrádky, to bylo plné jako vypitých flašek, tak to na nás padalo, to nás bombardovalo, no, apokalypsa hadra. Naštěstí se jako řidič budil, proč to vybral, zpátky na silnicu, zastavili jsme, vyzali jsme si rany, večali jsme nad rozlety vínem, no a všetci teda v pohodě, akorát pan Novák, tam furt co si globil, vozil tam po kolenách v té uličce a já, že pane Novák, co tam hledáte? On se na mě otočil a že žubí! Naše nebo nenaše, nekropali? Našeli, posledačku. Dobré, tak. Já myslím, že toto už asi nic nepřekoná. Moja historika je oproti tomu hadra. Dámo, kde jsi zbyl tam co jsem? Pátky? Jo, víru, ne, to ještě nedám. Já ti ho teda donesu ze zadu. Já si myslím, že to byla pěkná historka a takových je určitě víc, známých víc, takže to byla taková vzpomínka na pana Nováka. Takže teď si dáme polku Františka Kotázka, zpíval Slavík a Valčík ze Slavína. A to víno beru. Thank you.
Thank you.